Pěkný den, vítám vás všechny u dnešního podnikatelského přešlapu. Všechny vás zdravím do naší skupiny podnikatelské přešlapy, jak už napovídá i téma vždycky našich rozhovorů. Vítám u nás Zuzku Jahodovou. Dobrý den. Děkuji, zdravím, dobrý den všem. Zuzka Jahodová je účetní. Účetní tu potřebuje skoro každý podnikatel, podnikatelka, kdo se zrovna rád nehrabe v číslech. A Zuzka, ta už posunuje svoje podnikání, už ho posunula dál, protože už má tým, ale v tom právě byl takový ten přešlap, že vlastně byla vždycky zvyklá tak nějak komunikovat hlavně přes e-maily a trošku to haprovalo i potom v té komunikaci s týmem. Popište nám, Zuzko, co vlastně byl ten přešlap, co vám přišlo, jako že bylo fakt, že zjistila, že je špatně. Přesně. Já jsem si pořídila freelo na nějaké zajištění těch provozních úkolů a plánování, organizování. Takže když jsme komunikovali s těma mýma kolegyněma o zakázkách, o klientech, o té práci, tak to šlo přes freelo. A do určité doby to nějak jako šlo. Ještě než jsem musela úplně přistoupit k tomu, o čem chci mluvit, tak jsem pak i musela omezit, že jsem to freelo jakoby kontrolovala třeba jenom dvakrát týdně, protože jinak to je takový, to asi známe každý ze sociálních sítí. Pinkne dotaz, honem jdu odpovědět, pinkne další dotaz, honem jdu odpovědět. Že vás to tak jako vybízí rychle reagovat. To bylo i v tom freelu právě. Jenomže jak teď už mám 3 spolupracovnice a tím, že jich i teda bylo víc práce a tak dále, tak opravdu už ani nestačilo se do toho freela jenom koukat dvakrát týdně. Už to bylo takový, že těch dotazů tam bylo strašně moc a jakoby já jsem tak jako cítila, že když na něco neodpovím, tak se ta práce pro klienta neudělá, že jo? To tak i přesně bylo. Ale tak vlastně tak jsem... nějak o tom přebíráte, protože to je furt na vás, jo, že jo? Protože toho klienta je to vaše zodpovědnost. Právě. A pořád jsem nějak se nemohla přimět k tomu, abych už k tomu udělala nějakou jinou organizaci, až jsem si nechala poradit právě v Úspěšný a Odpočatý. A v řešení bylo ne tak složitý zavést porady pravidelný. Ano, to byl první velký krok. Jo. Tam jsou dvě důležité věci. Zavést porady, jsme říkali, to vůbec vlastně vyřešilo takovou tu komunikační bariéru, odstranilo to tu komunikační bariéru. A druhý slovo, co tam zaznělo důležitý, pravidelný. Jo, přesně. Protože už jsem i v minulosti jako navrhla kolegyním, že ať mi v nějaký určitý čas, jsem měla vždycky prostor každý den, ať mi zavolají, když potřebuji něco naléhavého řešit. A to fungovalo tak možná 10 dní. A potom už zase přistoupili spíš k tomu, že mi psali dotazy do freela. Takže jsme byli, kde jsme byli. Jedna nemůže, druhá dítě, že něco. A pak, když se to není pevně stanovený, tak je to pak těžké udržet. A zároveň určitě bylo, a to trochu jako občas hapruje, že i pro mě je důležitý. Já jsem jim dala ty pravidla tak, že když je fakt něco naléhavý, tak mi má je zavolat. A nebo to zodpovím až na poradě. A občas určitě i já sklouzávám k tomu, že na ten dotaz odpovídám ve freelu a ne až na poradě. A to občas je takovej jako boj stálej prostě udržet si to, aby to zůstalo. Aby prostě mi opravdu s naléhavýma věcma buď zavolali, anebo pokud to OK, pokud to není naléhavý, tak nechat na poradu. Ale někdy to sklouzává k tomu, že i naléhavý věci se řeší ve týmu. Takže něco opravdu naléhavého, že jo. Ale vlastně tam je důležité zmínit, že opravdu vy jste začala, vystoupila jste, jste tak popsala hezky, vystoupila jste z té komfortní zóny. Takové to, protože ne každý je komunikativní, chce se prostě, nebo je takový ten typ, který se združuje hodně, prostě se to tak nějak řeší, zvlášť v dnešním online světě. Máme tendenci všechno řešit tak nějak po těch mailech, nějakých zprávách, protože nám to přijde vlastně rychlejší. Přesně. A v konečném důsledku je to vlastně pomalejší, protože zabíjí ten čas tím psaním. Takže
Ale vy jste vyřešila těmi poradami ještě jednu důležitou. Mm-hmm. Kterou? Přesně. Chtěla jsem si udělat firemní Wikipedii, to znamená soubor nějakých ucelených postupů. A s tím právě i souvisí to, když se mě kolegyně na něco ptají, tak vlastně vzniká nám postupně teď Wikipedie, kde se snažíme nějak jako sebrat, sepsat ty naše postupy, tak aby oni už se potom museli čím dál méně ptát a měli už ten postup napsaný ve Wiki. Ale legrační bylo, že jsem si tam dávala nějaký poznámky a potom jsem potřebovala něco řešit s klientem a už i já jsem se do té Wikipedie koukala, jak bych přesně... Jako tak ona spousta situací se v podstatě opakuje. No, je to to, že samozřejmě jsou nějaké výjimky, které se prostě zapíšou a jsou situace, které se opakují, takže potom ta firmní Wiki je velmi užitečná. Mm-hmm. A vlastně krásně se vám tím uvolňují ruce na tu vaši práci, protože i pro ty kolegyně vlastně je mnohem příjemnější, když ví, kde co hledat. Ví, kde to mají. Takže jste vlastně vyřešila takhle tu, vlastně takové dvě mouchy jednou ranou. No. Takové to držení týmu, združování, rada, možnost se zeptat a hlavně vytváření té firmy. No, přesně. Takže zatím to běží asi tak třetí měsíc a jsem spokojená. Tak to je parádní, to je dobrá zpráva. Účetní, vy jste vlastně účetní, což je taky vlastně, to byl další velký zlom, protože vy jste vždycky se prezentovala jako vlastně slovo účetní a teďka i tím týmem, který se upevnil, který už tak nějak hezky běží, tak i vlastně můžete pojmout víc klientů, což se vám taky teďka daří. A do toho vlastně už se prezentujete jako opravdu účetní tým, což je prostě navenek působí hezky. Co teďka jako váš účetní tým můžete, vlastně nabízíte, co teďka je taky to gro vaší firmy? Nám se nějak postupně vykrystalizovalo, že ty naši větší klienti jsou převážně výrobní firmy, takže jsme začali právě i prezentovat tohle na webu, že děláme převážně výrobní firmy přibližně s obratem okolo těch 20 milionů, nějaký zaměstnanci. Děláme teda kompletní agendu, umíme i mzdy, zajistíme DPHčko komplet. No a firmy většinou chtějí znát každý měsíc pravidelně výsledky, takže nějaký pravidelný uzavírání toho účetnictví. A výsledky, Takže taková, přesunula se i z těch vlastně těch individuálních malých klientů. Takže pokud dámy tady máte firmu a potřebujete účetní, tak určitě nějakou takovou tu menší firmu, tak Zuzka určitě ráda pomůže. Ještě něco si takhle chystáte na příští rok třeba? Já tak maximálně tady mám ještě zmínku, že pracujeme hodně online. U některých klientů pouze vzdáleně. Některý z těch našich větších jsou tady v místě, takže tam se i zastavíme osobně, ale děláme hodně věcí i tak online. A asi... Takovej, spíš bych řekla ne nutně na příští rok, ale taková moje vize je právě víc jako využívat tu automatizaci a digitalizaci. Je to zároveň i velký sousto pro mě, ale... Ale velké cíle jsou důležité a pěkně k tomu směřujete. Takže dobrý, aby to všechno postupně se hezky zautomatizovalo a běželo to dál, jak má. Jo. Takže děkuju moc, Zuzko. Já taky. Já na vás, dámy, jak jste na tom vy? Jak jste vy, když jste nabírali první svoje kolegy, kolegyně, jak jste to zvládali? Jestli jste měli nějaké problémy, nebo co jste museli řešit, vystoupit z nějaké komfortní zóny, nebo jste třeba i zjistili během toho jednání s týmem, že to třeba jste si mysleli, jak to budete mít všechno v malíčku, ale pak se objevily třeba nějaké chybičky, které jste museli řešit, aby prostě ten tým fungoval, nebo vaše kolegyně, kolega. Určitě nám tady napište pod tento příspěvek, budeme rádi za vaše zkušenosti. Já ještě jednou, Zuzko, děkuju. Vám ostatním přeji krásný den a uvidíme se určitě ještě u dalšího přešlapu za týden. Mějte se všichni krásně. Taky hezký den.